Stále je to v tom, že šťastný človek, ktorý s ním pracoval, a ak sa vrátime k tej zábave, vysokokultivovaná zábava. Určite v tom veku, keď som to zhliadala, som to tak nechápala. A teraz, keď si pozriem tie veci z archívu, naozaj vysokokultivovaná, to hovorím ako, teda myslím si, že laik, nie žiadny odborník, ktorá pohľadí srdce, pohľadí dušu, vyčarí úsmeva. Je tam všetko. Teraz určite ste točili s Jankom Roháčom v Silvestri. Boli to obrovské projekty, bolo tam strašne veľa protagonistov, spevákov, bolo tam množstvo hodnotných umeleckých prejavov, ako to zvládal v hľadisku. Sedeli kolegovia, herci, musela to byť úžasná atmosféra, ako sme počuli, Katka, zrodí sa kniha, ako vznikali tieto Silvestri. Skúsime tam poštekliť spomienky v súvislosti s týmito. Hrozně moc, tak samozřejmě byla to dlouhá natáčení od rána do večera, ale nikomu to tak nepřipadalo. To je právě to. Nikdo z nás se nenudil, proto to ještě, já nevím, teď vypadám jako takový ten starý pamětník. Já vlastně jsem, protože jak jsem mluvila o tom prvním recitálu zpívání, tak to Janík, aby právě prošly ty pomalé a balalické písničky, tak vymyslel takové gratulace jako k mým narozeninám. No a k třicátinám, no tak já to přiznám bez mučení teda. Takže teď bych potřebovala jako nějaký pořád, no ale není žádný jako Janík Roháč, který by s humorem přistoupil k tomuhle věku strašnému. Ale samozřejmě utekla spousta vody, ale ty Silvestry byly nejenom, že ta náplň byla vtipná, ale tím, že tam byli kolegové, tak teď ještě hráli třeba v divadle večer, takže bylo to náročné, celý den na Kavčí horách. Já si myslím, že to trvalo tenkrát vždycky 3 dny minimálně. No ale za 3 dny se natočil tenhle ten Menšíkův Silvestr. No ale tam co člověk, co takzvaný bavič, tak to opravdu byly čísla, které byly vymyšlené a byla to za zábava kultivovaná. Určitě. Já se dneska vůbec nesměju při nějakých pořadách.